Makléři na Moravě vám exkluzivně nabízí ke koupi rozsáhlý komplex pozemků, rozkládající se na ploše 124 000 metrů čtverečních. Z celkového počtu 12,5 hektarů zabírají louky 43 500 metrů čtverečních. Pole, na které se právě díváte, má celkovou rozlohu 23 000 metrů čtverečních. V územním plánu je s ním počítáno jako zastavitelná plocha a je na dohled od města Mířetice. Pozemky se nachází v katastrálním území Nespice, obec Vacov, okres Prachatice. Lesy, tvořící neodmyslitelnou dominantu celého komplexu pozemků, se rozkládají na celkové rozloze 41 511 metrů čtverečních. Žádný z prodávaných pozemků není dotčen nájemní či jinou smlouvou omezující nového majitele s jejich nakládáním. V případě vašeho zájmu o tuto nemovitost, popřípadě o další informace, neváhejte mě kontaktovat na uvedeném telefonním čísle. Děkuji vám za váš čas, váš makléř na Moravě, Miloš Němec.